Seriál Global Champions s ročníkem 2018 je v poločase. Pětihvězdové parkourové závody, kterých se účastní nejlepší jezdci a koně světa, se konaly letos už po osmé. Hostilo je ve dnech 14. až 16. června portugalské letovisko Cascais a chybět při nich nemohli ani jezdci družstva Prague Lions. K prvnímu kolu týmové soutěže Global Champions League nastoupili ve čtvrtek 14. června Aleš Opatrný a nizozemský jezdec Gerko Schröder. Český reprezentant v sedle VDL Fakíra dovezl do cíle po dvou chybách 8 trestných bodů. Gerko Schröder s nedákem Glock Slojjunk nazbíral 5 trestných bodů za chybu a překročení stanoveného času. To po úvodních jízdách stačilo na průběžné 15. místo. O dva dny později bylo na programu druhé kolo. Gerko Schröder si většinu parkouru vedl velmi dobře, ale v závěru inkasoval 10 trestných bodů. Aleš Opatrný s Fakírem dokázal překonat parkour na překážkách do 160 cm bez penalizace, čímž udělal všem fanouškům pražských tvů obrovskou radost. V konečných součtech se pořadí týmu po druhé části závodu nezměnilo a patřila mu 15. příčka.